Takže zdravím vás a vítám vás všechny na dnech antikapitalismu. Vy, kdo jste dorazili teprve teď, a zahájíme teď svůj druhý panel na téma Evropské unie, což je na levici problém čím dál tím kontroverznější, když je to až tak dávno, co na levici převažoval názor, že radši společně než každý zvlášť, takže radši v Evropské unii a radši Evropskou unii zreformovat, ale vzhledem k tomu, jak tyhle ty pokusy nedávno dopadaly, tak je to čím dál tím spornější a na radikální levici dneska zní otázka, jestli Evropskou unii změnit nebo radši rovnou zničit. Takže ještě než začneme, tak upozorním, že tam vzadu, kdo by si chtěl dát oběd, ještě ho zbývá poměrně hodně, tak kdyby si, tak pokud chce, ať si klidně dá, pokud možno, ať nám přispěje na náklady a ať může taky uvažovat o tom, jestli by na baru nepřispěl klinice na provoz baráku, což teď klinikáři si hodně ocení. No. Takže už dám slovo panelistům, tak bude mluvit jednak tady Antonín Hořčica z hnutí DiEM25, což je levicové hnutí, které usiluje o reformování Evropské unie, tak nám popíše, jak to probíhá a jaký vidí možné scénáře vývoje. Potom bude mluvit tady Petr Rohel, taky z DiEMu, o tom, jak takové pokusy dopadaly v praxi a na jaká naráží úskalí. No a jako třetí bude mluvit tady náš člen socialistické solidarity Matěj Pinter o evropanství, proti kterému se bude kriticky vymezovat. Jinak DiEM25 by měl tady mít informační materiály u informačního stánku ještě spolu s našimi materiály, tak kdo chce, ať se pak jde podívat, a už předám slovo prvnímu z diskutera. Dobrý den, děkuji za to, že můžu tady dnes vystoupit. Jmenuji se Antonín Hořčica a jsem koordinátorem Českobudějovické skupiny DiEM25. Nevím, jestli jsem správně pochopil téma dnešní diskuse, protože ani jedno z toho, co bylo řečeno, DiEM nechce reformovat Evropskou unii, protože to slovo reformovat připomíná něco jako, že chceme změnit aktuální stav k něčemu o trochu lepšímu. To DiEM nechce. DiEM, když tak, chce změnit Evropskou unii, víceméně úplně překopat, když bych to měl zjednodušit. Na druhou stranu, z toho, co jsem říkal, vyplývá, že ji nechceme zničit. Přitom nevylučujeme, a máme to i ve svých základních dokumentech, že se Evropská unie, pokud se zásadně nezmění, rozpadne sama. Já se pokusím, teď bych řekl jenom něco na úvod k DiEM25 jako takovému, jako organizaci. Vznikl před více než 2 lety, v únoru 2016, na takovém prvním shromáždění v Berlíně. Prošel poměrně zajímavým vývojem za ty 2 roky, podle mě až někdy krkolomným a hektickým, protože vznikala řada organizací od spodu, takzvaných DSC, takzvaných skupin na místní úrovni, a současně paralelně vznikaly se kolem té centrální skupiny, vytvářela skupina, řekněme, odborníků, kteří se snažili navrhovat různá řešení pro Evropskou unii. Ten hlavní dokument, který se sformoval, který byl prezentován v tom Berlíně, byl vlastně základní manifest. Na základě toho manifestu se vlastně tím, že se člověk k němu přihlásil a podepsal jej elektronicky na webu, tak vlastně se stal v podstatě formálně DiEMákem. Manifest říká, že Evropa se bude demokratizovat, anebo se rozpadne. Je tam řada, nebudu, když tak je to k dispozici, budete mít zájem, můžu poslat i odkazy. Je to i na české verzi stránek DiEM25. K těm
těm zakladatelům asi všichni víte, nebo nevíte, že ten hlavní zakladatel byl Janis Varoufakis, jako další taková jméno zajímavé, které se kolem diemu vyskytuje Srečko Hrvat, to je chorvatský filozof, který spolupracoval jeden čas i s Ježíškem. Pak jsou tam jména, který Žižek samotný se nějakým způsobem angažoval na začátku, pak pak i Chomsky a řada dalších. Dnešní stav je takový, že se k diemu hlásí po celé Evropě asi 70 tisíc lidí a existuje něco kolem 120, možná i více skupin, protože ne všechny jsou registrované. K těm možným scénářům vývoje Evropské unie, takový první scénář, který jedno ze svých prací nazval Varoufakis více Evropy, což znamená de facto ten ekvivalent tomu, co jsem říkal na začátku, znamená reformovat Evropskou unii, znamená, že de facto by se jakoby postupně zlepšovala Evropská unie vlastně z toho stavu, který je, a víceméně si to představte, jako by Junckers chtěl přicházet, a on přichází z něj stále s novými nápady, jak Evropu zlepšovat. Jenže výsledkem je to, že de facto pod heslem více Evropy vlastně se utužuje ten systém, který tady dneska je, to znamená sloužící víceméně korporacím nebo různým elitám a ne vlastně lidem, tak jak by správně měl. To heslo vlastně by znamenalo, že pokud by se pokračovalo v tom vývoji tímhle způsobem, tak by došlo k zakonzervování vlastně těch neoliberálních prvků, které tady jsou v Evropě dneska přítomné, a dále by se prohlubovaly vlastně ty rozpory, které Evropská unie má. A ve svém důsledku by vzniklo něco, čemu já říkám, nebo co se občas vyskytne v diemáckých diskuzích, to, čemu se říká škrtací nebo European Austerity Union. A to je to, co nechcem. A to je to, v čem se pravděpodobně shodneme v analýze napříč levicí, že vlastně tenhle styl Evropské unie takhle dál fungovat nemůže. Druhá možnost je, jestli se nepřidat, jestli teda by se neměla nechat Evropská unie rozpadnout, nebo jestli by se neměla urychlit formou referend, a jestli by se levice neměla přidat k některým trendům, které se vyskytují kolem nacionalistických a xenofobních sil, a nezačít vyvolávat aktivně sami referenda, a jestli by se neměla podobně jako vzniklo referendum ve Velké Británii, jestli by se neměla ten rozpad Evropské unie urychlit. Tady je ovšem nebezpečí, že se sklouzne k populismu a k těm xenofobním tendencím, a pak je otázka, jestli teda potom bude mít vůbec levice nějaké místo v téhle nové realitě. Třetí varianta je to, co nějakým způsobem chce nabídnout Diem 25, to znamená něco jako, nazval bych to, konstruktivní opozice v tom jemnějším slova smyslu, konstruktivní neposlušnost v tom horším. To znamená pokusit se nějakým způsobem upozorňovat na rozpory v Evropské unii na lokálních úrovních, tam, kde na to budou příznivé podmínky, nebo kde se dostanou moci lidi, kteří nějakým způsobem by chtěli nebo mohli zkusit realizovat nějaké místní změny, tak že by vlastně zvýrazňoval se neustále ten podíl lidí, kteří tu změnu chtějí realizovat, a vznikl by určitý hnutí, a tady právě to hnutí by iniciovalo způsob, jak Evropskou unii změnit v podstatě úplně zásadně.
tím cílem by mělo být, tím vzdálenějším cílem by mělo být právě, že by vznikla nová, že by vzniklo ústavodárné shromáždění a vznikla by nová ústava Evropy, evropská ústava, která by tyto změny zakotvila. Mezitím bych chtěl jen navrhovat řešení těch nejkritičtějších podmínek, těch nejkritičtějších věcí a nesrovnalostí, které se v Evropské unii vyvíjejí, a jeden z dokumentů, který vlastně vyvinul nebo připravil, je nový úděl pro Evropu, který představuje takový soubor ekonomických a socialistických politik pro stabilizaci a obnovu Evropy. Diem 25 jako takový bych chtěl vlastně jako jeden z takových hlavních nástrojů používat to, že vznikne organizace na evropské úrovni a že budou vznikat vlastně panevropské programy hnutí, něco jako, co by se dalo nazvat jako nová internacionála, protože osobně si myslím, že vlastně ten internacionalismus je takový klasický nebo tradiční vlastnosti levice, že by levice se měla pod hlavičkou nějakého společného zájmu sjednocovat. A tím bych asi na začátek, na úvod skončil, když tak si víc těch způsobů a metodů, které DIEM používá, co bych se nechal na diskuzi. Tak jo, tak děkujeme a jako druhý teď promluví Petr Rahel. Tak já děkuju za slovo, já bych to chtěl možná trošku zpřesnit. Já jsem, když vznikal DIEM, tak jsem v Ostravě, odkud jsem, tak jsem byl v kontaktu. Nicméně nejsem jenom jaksi člověk, který má určité sympatie k DIEMu, ale snaží se tyhle ty problémy přece jenom ještě analyzovat poněkud jinak. V Ostravě existuje levicový klub Ostrava, i když teď je v určité stagnaci, je to levko.cz, asi tam najít teoretické materiály, a konečně vždycky jsem měl poměrně velké kontakty se socialistickou solidaritou, takže, aby tohle toto bylo jasné. No, já bych začal asi citátem ze známého takového makrosociologa a ekonoma Harveye, protože si myslím, že s tím pohledem na Evropskou unii to nějak souvisí. Je to sice možná takové trošku hurá radikální heslo, ale přece jenom. Kapitalismus nikdy nepadne sám od sebe. Třeba ho poodstrčit. Akumulace kapitálu sama nikdy nepřestane. Je třeba ji zastavit. No a já si myslím, nejobecněji řečeno, že zhruba v tomhle stádiu, jak Evropská unie je, a kromě snad prvopočátku existence Evropské unie, kdy přece jenom ten tlak na sociální stát byl v Evropě velmi silný, tohle, řešit tyhle ty zásadní problémy Evropská unie nedokáže. Takže ten přístup je, že je to vlastně svým způsobem, jak možná trošku vyplyne snad i v diskuzi, reakční útvar, u kterého se teda nedá vyloučit nějak jako změna, ale to by se musel velmi podstatně změnit ten útvar, aby byl už to jiný útvar, ano. Snad je tohle toto jasnější. Současně bych chtěl říct, že teda zase nejsem stoupenec nějakého sektářství, to znamená, jestli Evropská unie, dejme tomu, možná v oblasti životního prostředí je progresivní, tak samozřejmě nejsem toho názoru, že protože to je Evropská unie a v podstatě je hodně reakční a je to jeden ze symbolů neoliberalismu a vlastně tohoto typu reakčního kapitalismu, tak
že se teda od těchto těch věcí budu distancovat. Pokud to bude třeba, tak tyhle ty věci třeba v té oblasti životního prostředí ne, nemám problém a podpořit. Takže já bych tak nějak se zmínil o některých teoretických východiscích k této problematice. Potom bych se krátce dotkl nějakých mých, řekněme, aktivistických zkušeností a potom bych v závěru nějak se zamyslel, jak dál spíš v České republice s touhletou problematikou. Já bych zdůraznil jednu věc nesmírně aktuální, která je celosvětová, kde se uvidí, jaká vlastně dle postoje k této problematice, jaká Evropská unie je. Ale je to celosvětová záležitost, protože to je záležitost Světové obchodní organizace, ano, to, která je zase jednou ze součástí té struktury, která ten současný kapitalismus a pohyb kapitálu kontroluje. A to je vlastně jednak problém nové průmyslové revoluce a tedy rychlého nasazení robotů. A já myslím, že by bylo hrozně dobré, možná zítra, až budeme mluvit i o naší výroku, já tu bohužel zítra už nebudu. Je to problém, tato Světová obchodní organizace vydala teda nějaké stanovisko k tomuto vývoji a konstatovala, že v této situaci, kdy hrozí teda skutečně masová nezaměstnanost, je řešení následující. Prodloužit pracovní dobu a zkrátit mzdy. No a to si myslím, že já se ještě u těch teoretických východiscích k tomu dotknu a budeme vidět, jaké stanovisko k tomu zaujme Evropská unie. Řada odborových organizací reagovala s velmi důraznými slovními, ovšem protesty, a je to skutečně věc podle mého názoru zásadní. Pokud se týká těch teoretických východisek, pro mě je důležité, jsou práce Williama Robinsona, to je profesor Kalifornské univerzity, který se zabývá, řekněme, nějakými teoriemi globalizovaného kapitalismu, Latinskou Amerikou a problémem fašismu ve Spojených státech. No a ta kniha Teorie globálního kapitalismu je, zmíním jenom několik věd a ukážu hned, jak souvisí s Evropskou unií. A je to skutečnost prostě vlády, tedy existence pevně sevřené vládnoucí třídy, která se, když to strašně zjednodušíme, opírá především o transnacionální společnosti a tedy ta finanční centra, která kontrolují nejvíce financí. No a souvisí to s tím, že Robinson v té knize dělal analýzu celých těch struktur. Tahle vládnoucí třída teda totálně proniká do všech institucí celosvětově, které jsou důležité. Prosím vás, není to nějak žádná konspirativní teorie, jako to samozřejmě nikoliv. Řekněme nějaký příklad blízký, třeba nafta, to spojení Spojených států, Kanady, Mexika a řada dalších institucí, a je tam velmi zajímavě uděláno, jak v podstatě je velmi silně kontrolovaná Organizace spojených národů, ano, tedy instituce, která by měla reprezentovat lidstvo právě touto vládnoucí třídou. A mezi součást takovou pevnou těch struktur tam řadí právě také Evropskou unii. Tam je důležité je tam snad, a tím už bych s Robinsonem skončil, je pojem jednak teda, nebo dva pojmy, proti globalizaci kapitálu, on staví globalizaci odporu, a čili
tady v tomto případě je otázka, jak proti té v mnoha směrech pochybné a reakční politice Evropské unie, který realizoval účinný odpor. Snad k tomu něco z přednáška diskuse vyplyne, ale je to značně větší téma. Druhá věc je pojem kontrahegemonie, který razí, což je odvozeno od toho gramsciovského hegemonie, což se většinou chápe jako vládnoucí třída. A Robinson doporučuje vytvořit prostě proti té vládnoucí ideologii zmíněné třídy kontrahegemonii. Myšlení, které by tu hegemonickou to hegemonické myšlení bylo schopno vyvrátit. A zase jde o to, jak vytvořit tu kontrahegemonii v tomto pojetí ve vztahu k Evropské unii. Druhý autor, kterého zítra uslyšíte, je Ilona Švihlíková. A já si myslím, že skutečně stojí za mimořádnou pozornost pro každého, kdo se chce nějak orientovat v levicových teoriích. Skoro to vidím jako malý zázrak, že tohle toto vzniklo v českém prostředí. Její knihy teda Přelom, která se mi líbí z celého jejího díla nejvíc. A potom, tam už je to složitější, ale je to určitě zásadní práce, to je Kapitalismus, socialismus a budoucnost. Zase se tam bleskově se dostanu potom k té Švihlíkové, k té Evropské unii, ale co je nejdůležitější, nebo aspoň z hlediska scénáře, který ona nabízí pro, řekněme, radikální levici, a to je pozitivní scénář, já teď prostě opomenu spoustu jiných analýz velmi, velmi cenných, které v této knize jsou, ale je to koncepce tedy společnosti, to je ten její tedy pozitivní scénář pro levici, kde v podstatě bude kapitalismus, tedy soukromé vlastnictví výrobních prostředků z velké většiny odstraněno. Ona to spojuje, a já se ještě možná o tom zmíním, právě i s tou novou průmyslovou revolucí. Vedle toho je tam právě, jako by už předpokládala i tu reakci z té světové obchodní organizace a vlastně i ten tlak, který v této oblasti podle mě Evropská unie vyvíjí. Takže řeší do jisté míry problém, jak tedy s pracovní silou, která teda bude vytlačena to v důsledku nové průmyslové revoluce a přichází tam, ale to jako velmi nedokonale parafrázuji tuto její koncepci společnosti péče. To znamená, ta síla je to v podstatě odstranění vedle toho neúplně. Je to přece jenom smíšená ekonomika, většina výrobních prostředků má být kontrolována, řekněme jedním slovem, veřejností, výrobci, ale je tam v menším rozsahu ponechána ještě moc kapitálu a je tam jakási soutěž mezi těmito silami. Což je podle, a vedle toho je ta společnost péče, to znamená, je tam do značné míry omezena maximalizace zisku, to znamená v nejrůznějších pečovatelských kategoriích, ve zdravotnictví, v péči o rodinu, která, jako píše, je vlastně naprosto vytlačena na okraj v současném kapitalismu, protože toto, pokud prolí nějaký zisk, tak
zcela minimální, takže ty výsledky té průmyslové revoluce, ty ekonomické hodnoty by měly být transformovány také do této společnosti. Péče tedy o lidi, solidarity a podobně. Jinak vlastně z té druhé knížky, já bych jenom připomněl, že tam je to rozvinuto, i když je to takové trošku podle mě kautický, jako jak psal Kautsky trošku, že tedy ta ekonomika vlastně kapitalismus téměř automaticky zničí, ale je tam podrobněji rozvinuta jednak tedy ta nová průmyslová revoluce a jednak sdílená ekonomika. To znamená, jak to znáte, ty počátky s automobily, s byty. Podle jejího názoru tahle sdílená ekonomika, sdílení se prostě postupně vymyká do té oblasti soukromého vlastnictví a zisku a zase povede vlastně k likvidaci tohoto typu kapitalismu. No, já tady mám těch teoretiků víc, já bych teda připomněl jenom opravdu vyjmenuju Immanuela Wallersteina a Randalla Collinse, což je ten sborník, který je i v češtině k dispozici, Má kapitalismus budoucnost, když to myslím před dvěma roky. A ten první příspěvek, který typuje, že tedy šance, aby se kapitalismus udržel, je 50% a je zaměřená akumulace kapitálu. A ten druhý příspěvek je věnován především teda té problematice nové průmyslové revoluce. Ale je tam i velice zajímavá koncepce socialismu u toho Randalla Collinse, zanalyzuje tedy ty možnosti, jaksi zaměstnanců, které by podle jeho analýz byly naprosto katastrofální, protože prostě odhaduje kolem poloviny, tři čtvrtin pracovních míst prostě zmizí a v tomhle systému nebudou nahrazeny. Ale je tam i zajímavá koncepce socialismu, protože pro něho socialismus není zase útvar, který by podle jeho názoru sice nastoupí, ale není řečeno, že bude na věčné časy a že pokud teda bude dělat příliš velké chyby, takže nebude zase vystřídán nějakou podobou kapitalismu. No. A teďka já bych ještě zmínil posledního autora, a to je Josef Stiglitz, je to nositel Nobelovy ceny za ekonomii, je to autor, který zastával jedno z nejpřednějších míst ve Světové bance, se kterou se rozešel a už při demonstracích proti měnovému fondu v Praze, tak poslal demonstrantům pozdravný telegram. A ta knížka je poměrně náročná, obtížná, ale vřele doporučuji aspoň ji zalistovat. Možná, že dokonce některé ty věci z Diemu, které tady zazněly, tam jsou tam obsaženy. No a hlavně dokazuje, teda pokud se týká eura v té konstrukci, a stejně tak Ilona Švihlíková, že tedy tento systém prostě nemůže uspět. Nemůže uspět, protože je vlastně založen na oné maximalizaci zisku, to tam není tolik zdůrazněno, ale na vyrovnaném rozpočtu a škrtech. Ano. A ne. Naprosto ignoruje teda vlastně potřeby lidí. Je to takový velmi moderní přístup, keynesiánský, post-keynesiánský. A myslím si, je tam model jako radikální reform eura, kromě jiného tento, jak euro funguje, ten mechanismus, včetně teda těch paktů stability, tak prostě není schopen odstranit ty zásadní rozdíly, které se sice nazývají vulgarizovaně Sever Evropské unie a jich, jako, no, nejsou prostě schopni zmobilizovat finanční prostředky, aby se těm půjčím oblastem Evropské unie pomohlo, ale vedle toho jako názorný příklad snad i vůbec k povaze
Evropské unie, hnutí Česko proti chudobě, záslužně otisklo zprávu o situaci v obuvnickém průmyslu na Balkáně. Já pominu teda státy mimo Evropskou unii, ovšem situace v Bulharsku, které je teda řádným členem Evropské unie, je naprosto katastrofální v tomhletom odvětví a patrně nejvíce blíží Bangladeš. A samozřejmě při těch diskusích o Evropské unii reflektováno není. Takže já bych se teďka přesunul k nějakým mým zkušenostem s jakýmsi levicovým aktivismem vůči Evropské unii. Je to, no, budu konkrétní, nevylučuju, že něco zapomenu, ale konec konců od toho bude potom diskuse. Jednou z věcí třeba, která už je historie, myslím, že téměř 20 let, jsou teda referenda o Evropské ústavě. A prostě více elity připravili jakýsi nový dokument, který teda zakotvoval fungování Evropské unie. A o tom měla proběhnout jako referenda v jednotlivých státech a ve Francii a v Nizozemí to neprošlo. Takže, ale tam jsem prostě zažil, protože v té době jsem přece jenom měl jakési kontakty s některými francouzskými trockisty, jak je ta radikální levice ve skutečnosti slabá. Protože jak mě to neprošlo, tak se přece jenom čekalo, že tedy jednak bude dále pokračovat nějaký tlak na Evropskou unii a že Evropská unie teda udělá nějaké skutečné kroky vůči lidem. Ale v podstatě dva roky, jaksi levice vůbec tedy neudělala téměř nic. Čili to se tak nějak skončilo, to dostracena a pak se prostě uzavřela už mimo referenda jaksi dokument, který zhrnul v podstatě totéž, vypustil tam hymnu a některé, pokud se nemýlím, tyhle ty věci, ale ukázalo se, je to můj subjektivní názor, že tedy by při řešení tehdy evropská levice, ale zvlášť citelné to bylo ve Francii, kde ten odpor skutečně v určité ústavě byl velmi silný, jak se nakonec ukázalo i dle výsledku toho referenda, že jaksi nemá tah na branku, když bych to řekl sportovně. Já možná i časově přeskočím, je jednou z největších teda ostud, za kterou bychom se měli všichni, kdo se trošku hlásíme k levici, strašně stydět, je samozřejmě Řecko. Ano. To znamená, že jsme netvrdím, že tedy šlo to řešení, které prosadila Evropská unie, a tady bych jenom odbočku, že teda když děláme analýzu, tak to musíme vždycky mluvit taky o trojce. No, to znamená na ty, kteří se vymknou nějak tomu základní, nebo jednomu ze základních dogmat Evropské unie, to znamená vyrovnané rozpočty, škrty, řešení dluhu tím způsobem, že se prostě šíleně stlačí postavení těch nejchudších. Takže trojka, a jestliže mluvíme o Evropské unii, tak jednou z věcí, které bychom měli asi požadovat, je, aby už navždy Evropská unie prostě z trojky odešla z tohoto řešení. No a tahle věc je velice smutná, zase jako byla možnost něco málo sledovat. Měl jsem tady některé kamarády, levičáky v Německu, a přičemž Německo pravděpodobně je hlavní odpovědný, když za řešení té řecké krize, ale přesto ten odpor vůči tomu, že tahle země bude zruinována a že se zhluboka zdůrazní, že demokracie neexistuje pro Evropskou unii,
protože referendum, které proběhlo prostě o těch podmínkách a které mi Řekové odmítli, tak toto referendum samozřejmě jako to zdůraznili s jedinou, myslím, italskou výjimkou, že prostě to vůbec něco takového jako referendum v nějaké zemi nehodláme respektovat. Takže to je velká zkušenost a je třeba se k těmhletěm zkušenostem vracet a hledat prostě jednak mezinárodní spojení, celosvětové spojení, protože samozřejmě Evropská unie, jak jsem se pokusil naznačit, je součást toho světového systému a hledat tedy možnosti, aby ten odpor byl silnější. I poslední dva příklady, které jsem zažil v České republice, to je vlastně problém typu a CETA, čili těch dohod mezi Evropskou unií a Spojenými státy a mezi Evropskou unií a Kanadou. Takže tam, pokud se týká toho typu, tak tam to vlastně z části zachránil situaci Trump, který od toho odešel, ale přesto je třeba říct, že to hodnocení jako je takové poloviční, protože jakési akce tedy probíhaly. Myslím si, že zdaleka nebyly na té úrovni, aby skutečně jaksi z dola vynutili si nějaký změněný postup té delegace Evropské unie, ale probíhaly. Naproti tomu se třeba v České republice podle mého názoru téměř vůbec nepodařilo něco udělat s tou CETou. A když mluvíme třeba o internacionalismu, tak prostě velký odpor vůči CETě byl ve Valonsku a jo, dlouho to trvalo, ten parlament regionální to odmítal schválit, pokud mám dobré informace, tak Evropská unie vyvinula mimořádný tlak, že tedy je naprosto odřízne od peněz Valonsko, pokud... No ale ta reakce v České republice na tohle, já jsem psal třeba poslancům a takhle, byla naprosto minimální a znovu je to poučení prostě v těch politikách i vůči Evropské unii je důležitý čas mobilizace a nalezení spojenců. Takže tolik některým těm zkušenostem a vlastně už bych se chtěl přiblížit závěru. Naposledy znovu bych chtěl tedy připomenout tu zkušenost, byť tedy to není Evropská unie, ale je to něco, na co čeho bude Evropská unie součástí nebo bude na to reagovat. A to je to stanovisko tedy té Světové obchodní organizace. A myslím si, že je tady třeba jako maximální mobilizace, protože ten jinak skutečně připustit při možnostech, které ve skutečnosti dneska ekonomika má, aby, jak to analyzuje Collins, třeba o 50-60 lidí bylo propuštěno a ten zbytek, nebo možná méně, a ten zbytek se třásl, ano, aby si udržel pracovní místo. Takže to je věc důležitá. Bylo by dobré, kdyby se hledali teda možnosti veřejných akcí, pokud možno propojených z tohoto hlediska má DM můj respekt, protože ať tak či onak, jak jsem naznačil, jako ty otázky reformovat, zrušit, nebo třeba vyčkat, nebo jakkoliv, ale je to něco, co je mezinárodně propojeno do 10 zemí, nebo? Takže do všech evropských zemí, do všech tím lépe. A teď jde o to, aby jako toto propojení se, pod které je asi řádu, myslím, že dohromady to je kolem 100 000 lidí. Řádu je dneska kolem 70 000 lidí, s tím, že doplním. DiEM samozřejmě má rozmach v celé Evropě. Faktem je, že nejvýznamnější je
ve Francii, v Německu, dneska v Řecku, v jižní Evropě, ale také ve východní Evropě, ale i mimo Evropu. Existují buňky, které jsou i ve Spojených státech, v Rusku, v dalších zemích mimo. Dokonce v Turecku jsou ilegální, pokud vím. Čili závěrem bych vlastně dvě věty závěrem. Pro nás je prostě otázka jednak, jak vybudovat nějaké spojení v České republice, které by bylo schopno těchto akcí vůči Evropské unii, já se domnívám, že zcela jednoznačně, i vůči té světové obchodní organizaci. Dokonce se domnívám, že i kdyby se začalo od nejmenší začátku, to znamená, všichni, kdo se trošku věnují aktivismu, vědí, že lze začínat třeba s happeningem. Takže i některým i akce typu happeningu před zastoupením Evropské unie by mohly mít snad svůj význam. Druhá věc je, že v České republice na Filozofickém ústavu a jinde jsou, teď mluvím o teorii, je pracoviště, které se věnuje globalizaci, je socialistický kruh, který by byl snad možno pro tyhle ty věci získat. Je hodně přece jenom analytiků, kteří by se tomu chtěli věnovat. A bylo by ideální, kdyby tedy analýzy těchto věcí, včetně teda té zmíněné průmyslové revoluce, byly. A dále, co říká Valerie, tyhle ty věci se přeložily lidem, abychom prostě měli sílu v politických akcích proti nebezpečím, která hrozí. Děkuju. Tak, děkujeme a teď má slovo Matěj. Prajem pekný deň. Já jsem vlastně zjistil, že jsem člen DiEM25, takže já jsem ten manifest podpísal, takže s tím se ještě budu muset asi duševně vyrovnat. Dobrý, no, tak Evropa teda. Reformovať alebo zničiť? To myslím, že je dosť zásadná otázka, hlavne pre európsku lavicu dnes. Myslím, že otázka, ktorá môže formovať aj zbytok lavice vo svete, teda na základe, ako sa teda k tomu európska lavica postaví. Takže ja by som videl v tomto celom taký veľký paradox, vlastne, že na jednej strane máme takú lavicu, ktorá je nadšená z tej únie, že vidí v tom nejaký internacionalistický projekt, vidí v tom takú svoju nejakú utopiu, že sa konečne tie európske národy po tých storočiach vojen a nejednoty zjednotia do nejakej európskej civilizácie. Potom na druhej strane tu máme takú národnú lavicu, to napríklad reprezentuje na Slovensku Luboš Blaha, ktorý napísal dnes takú zaujímavú knižku s príznačným názvom Antiglobalista. Takže títo majú zase tú takú druhú svoju utopiu, teda nejaký návrat k tomu národnému štátu, kde dúfajú teda, že tým pádom, že sa vymedzia voči tomu globalizmu neoliberálnemu, tak sa budú môcť vrátiť sociálnemu štátu. Nesúhlasím ani s jednou touto pozíciou, no a tak budem sa najprv venovať tej prvej, teda, že prečo si nemyslím, že Európa sa dá nejako zásadne reformovať. Teda, museli by sme sa najprv asi pozrieť teda úplne do minulosti, že ako Európa, teda ešte pôvodne nie Európska únia, ale Európske spoločenstvo vznikalo, teda jej základnou organizáciou bola Organizácia pre hospodársku spoluprácu a rozvoj OEC, ktorá bola takou podmienkou, že všetky krajiny, ktoré prijali Marshallov plán, museli prijať aj túto zmluvu a v podstate Európske spoločenstvo, ktoré potom neskôr z tejto zmluvy vzniklo, fungovalo ako nástroj na internacionalizáciu kapitálu a potlačenie cyklických kríz. Takže svojím spôsobom Európske spoločenstvo sa stalo vlastne záchrancom európskych národných štátov, pretože ich dal do nejakého stabilného obdobia, teda po tom chaose, ktorý sprevádzal prvú polku 20. storočia. A teda preto považujem Európsku úniu, alebo Európu ako spoločnú Európu, ako celok za kapitalistický projekt, a teda za reakčný projekt.
A teda aj keby sme teraz zobrali nejaký taký ideálny stav, že teda, že budeme schopní teda prijať nejaký ten nový údel, ako navrhuje DiEM25, ale teda, čo si ja myslím, že to vlastne nie je možné, že ten návrat nejakému intervencionizmu a keynesianstvu už nie je možný v dnešnej dobe, ale to bolo asi na inú diskusiu, tak stále by nám tu vyšiel jeden problém, a to je to, čo ja nazývam teda nejakou ideológiou európanstva, ktorá sa začala formovať tým, teda tým pádom, že tá Európa slúžila v prvom rade na stabilizáciu kapitálu, tak bola protiľudová a tým pádom vytvárala proti sebe určitý odpor ľudí. A teda tá európska byrokracia, keď sa chcela nejako proste legitimizovať, tak musela vytvoriť si nejaký náčrt niečoho, čím preukáže tú svoju legitimitu. A teda vytvorila túto ideu európanstva, čo je niečo... Tu si nájdem. Gerald Deland toto kultúrne európanstvo opísal následne. Je to žalostné cvičenie v kultúrnom inžinierstve. Napríklad spevácka súťaž Eurovízia, európska mena, európske hlavné mesto kultúry a kultúrny aparát nových inštitúcií neboli tým, na čom by mohli byť postupne nové, mohli byť vybudované postupne nové symbolické štruktúry. Myslím si, že problém je v tom, že vlastne Európa si začala tvoriť, ako je to neprirodzená identita, a preto keď sa chcela nejako, Únia sa chcela začať zjednocovať, tak má bohatú históriu v tom hľadať nejakých svojich druhých, teda niekoho, voči komu sa môže vymedzovať. Teda, pri tom vzniku to teda v prvom rade bol východný blok, a teda keď v 89. východný blok zmizol, tak to začali byť migranti, alebo teda východoeurópania, a tak by sa dalo ďalej pokračovať. A preto si myslím, že Európa zo svojej podstaty je projekt, no neznal by som priamo rasistický, možno to by bolo asi trochu silné, ale myslím, že je založený na nejakej výlučnosti. Teda nie je projektom internacionalizmu, ale skôr len rozširuje nacionalizmus nejakých mnohých európskych národov na jeden veľký európsky národ, a preto si nemyslím, že pre budúcnosť ľavice je to nejaký projekt, ktorý by sme sa mohli chytiť a nejako ho reformovať a v prípade využiť pre seba, pre naše ciele. Ale teda potom tu vzniká ten paradox, že teda na jednej strane teda my by sme mali byť proti tej Európe, ale niektorí ľavičiari, nazveme ich tak, robia skratku, a teda od tohto liberálneho projektu tejto Európskej únie prechádzajú ku konzervatívnemu nacionalizmu, a teda dúfajú nejaký návrat k národný štát, ako som už na začiatku spomínal, a myslím, že toto je to, proti čomu by práve sa ľavica mala ešte snáď ostrejšie vymedzovať ako proti európskej integrácii, pretože návrat k národnému štátu bude viesť zákonite podľa mňa tam, kam dneska kráča Poľsko alebo Maďarsko, teda konzervatívnemu autoritárstvu. No, a tak to je asi všetko. Nebudem tu zdržovať, dal by som priestor do diskusie. Tak jo, tak já děkuju všem třem hostům, a teď máme prostor pro diskusi, takže diskuse je taky natáčená, pokud někdo nechce být snímaný kamerou, tak ať to řekne předem, až se bude hlásit, a koukám, že se hlásí Soňa teď. Jo, ale teď já tam jakoby hrozně stručně, jakoby hodně jakou perfektou otázku, jako jak byste třeba přichutovali, nebo jako byste to zvolili strategii teď po těch nadcházejících eurovolbách? Jsem o tom vůbec nemluvil ve svém úvodním příspěvku. Tady jedna velice čerstvá informace. Možná než odpovím přímo na tu otázku, ještě řeknu jednu věc. Diem jako takový chce realizovat své náměty, to znamená nový úděl například. Připravujeme i řadu dalších dokumentů, které jsme chtěli realizovat
nebo nabízet řešení a vlastně na základě těch dokumentů ukazovat taky neschopnost Evropské unie a to, co říkal Matěj před chvíli. V podstatě ten nový úděl není ten cíl. Nový úděl je dočasný program na přechod. Ten cíl je nová ústava. Tady říkal Petr, že nová ústava byla předložena. To je právě ta chyba, byla předložena k hlasování. Ty lidi, kteří měli o té nové ústavě hlasovat, se na ní nepodíleli. Takže se nedivím, že v některých státech ji odmítli. Takže náš cíl je prosadit ten finální cíl novou ústavu a samozřejmě tam by měl zakotvit nějaké zásady. Po těch, když tak se k ním můžu vrátit, a těm nástrojům, jak to prosadit. První taková idea je vytvořit, řekněme, panevropský hnutí, který bude soustředovat nejenom levici, ale všechny, kteří to nějakým způsobem myslí se změnou Evropské unie vážně. To znamená, to je ten první krok vytvoření jemu jako takového a skupin, které se k tím postupně přidávají, ať už jsou to levicové skupiny nebo zelení piráti v první fázi jemu, teď už trošku postupujou, nebo různé další aktivistické organizace. Praktická otázka, jak do voleb. Do voleb chceme jít v podstatě třemi asi směry. První směr je vytvořit takzvané volební křídla. Nevím, jestli jste zaslechli první takový volební křídlo nebo volební strana, se dá říct, vznikla v Řecku, jmenuje se to Mera 25 a už jsou tam poměrně dost aktivní a začínají se objevovat i ve volebních průzkumech. Druhá strana vznikne pravděpodobně teď v současné době vzniká v Německu, která by měla být taky vyloženě DiEM volební stranou. Druhá je najít partnery, kteří se, nechci říct přímo stotožní, ale kdy se budou ty programy natolik překrývat, že DiEM je ochoten podepsat nebo se s nimi spojit a jít do evropských voleb společně. Takovým příkladem je polská strana Razem. Něco podobného je v Dánsku, Alternativa se to jmenuje, případně ještě některé další strany připadají v úvahu. A třetí je v podstatě vytvářet koalice. Byly první dvě takové akce, první byla v Neapoli v březnu, druhá byla teď koncem dubna v Lisabonu, kde došlo k vytvoření koalice zatím poměrně malých stran, asi šesti, když tak to dohledám někde, který tam jsou. Je tam samozřejmě Raze, je tam i Alternativa z Dánska, některé další. A ty už vlastně pracují na něčem, co by se mělo pojmovat jako společný program pro evropské volby. Novinkou od toho lisabonského setkání, že jako pozorovatele se tam přihlásila Evropská levice, celá ta centrální, přihlásili tam Evropští zelení, je tam jako pozorovatel Die Linke, je tam francouzská komunistická strana Mélenchonová a je tam jako, řekněme, nezávislá nebo levicová organizace Transport. Začínají vznikat první analýzy toho, jakým způsobem jít do toho, přijali se první zásady, jsou k dispozici a chce se jít do evropských voleb. Samozřejmě do evropských voleb ten příští rok se půjde s nějakým programem, který bude pro to období těch 4 let, ale zatím vším se ještě skrývá jedna otázka, jak vlastně pomocí vlastně standardních demokratických nástrojů prosadit ten cíl nové evropské ústavy. Já jsem například zaslechl italský návrh. Pojďme se domluvit, že ty další volby, a půjdeme do toho už teďka v těchto volbách, budou vlastně o tom, že se nevolí do Evropského parlamentu, ale do toho ustavodárného shromáždění. A tam už by mohlo se řešit, jak vlastně má Evropská unie vypadat. Protože k tomu, co tady říkal Petr, jenom si dovolím ještě jednu poznámku. To říkal, on to zmínil, ale přece jenom jeden z výsledků té současné Evropské unie je přece jenom, že o tom diskutovat v některých konkrétních případech, třeba na Balkáně, ale přece jenom, že se jakž tak udržel mír v Evropě. To znamená, to je podle mě jedna z pozitivních věcí a to, čeho se DiEM, a je to i v tom jeho úvodní prohlášení, to manifestuje, se strašně obává, že jakmile se začne Evropská unie rozpadat, tak vznikne
vzniknou národní státy, vzniknou nevraživosti, budou vznikat ostatní dráty, anebo ostrý konflikt. A nechceme se vrátit do 30. let minulého století. No, já bych se pokusil možná doplnit dvě věci. Je přece jenom klasická marxistická tradice, že tedy účast ve volbách samozřejmě a prostě angažovat se ve volbách, ale vedle toho by prostě měly běžet protestní akce, ano, v Evropské unii. Já si myslím, že to je hodně důležité pro Diem, pro případně další politické síly, protože je to otázka, jako ty volby, to je zase konec konců otázka politických sil a ty se poměru politických sil a ten nevzniká jenom na základě voleb. Takže já bych byl hrozně nerad, kdyby se tohle toto jako bylo jediné, kdybychom se začali blížit k tomu špatnému, co bylo v německé sociální demokracii před první světovou válkou, že žila hlavně parlamentními volbami. To je první věc a jinak je otázka, zda ten program, protože ta Melenchon, pokud se odkazuju, teda je to na časopise Argument, myslím, že je to velmi zajímavý pohled na politické možnosti levice, Walter Bayer, ten název vám teďka neřeknu, rakouský politolog, srovnává tam Diem právě ten Melenchonův program, aspoň tak, jak ho podal, je teda buď otevřít smlouvy a prostě co nejdříve změnit Evropskou unii, anebo vlastně přestat platit do Evropské unie příspěvky, začít kontrolovat hranice, tedy pohyb zboží a podobně. Ale já si myslím, že by jako se dal najít mezi tím kompromis. A oba tyhle ty programy mají svým způsobem jako hodně do sebe, možná vyjadřují odlišné aspekty. Pokud se týká otázky Evropské unie a války a míru, to bychom si řekli ještě jako mimo. Já bych som k tej ústave, hej, ja viem, že vlastne teda tým cieľom je tá nová európska ústava, ale podľa mňa to stále ešte nerieši to, čo som tu vlastne načrtol, teda tú európsku výlučnosť. Na Horčicu reagoval. No dobre, tak ja to veľmi zostručím, tak podľa mňa, ako som už tu načetol, teda stále teda neviem, či má zmysel bojovať za nejakú jednotnú, pre radikálnu ľavicu za nejakú jednotnú Európsku úniu, lebo stále to bude vlastne iba výlučné, bude to iba pre tú Európu, a teda či by sme nemali ísť ďalej a teda tú Európu zničiť a predstaviť nejaký svetový projekt, nejaké, nie európske občianstvo, ale nejaké svetové občianstvo teda. Tak som to rýchlo zostručil. Tak jo, tak má někdo ještě nějakou další otázku? Vlastně se budu pokoušet odpovídat stručně. Jo, tady. Já bych to možná spochybnit tu myšlenku, že je potřeba ta evropská integrace vybudování vlastně celého evropského státu, jinak hrozný návrat teda k národním státům a jejich střety. Já si myslím, že jsme třeba na příkladu Sovětského svazu viděli mnohonárodní, ale jednotný a velice centralizovaný stát, který jakoby odstranil národnostní konflikty, ale vlastně je jenom udusil a potom se základním prvkem demokratické emancipace stalo vytváření nezávislých národních států. A když se dojde proces evropské integrace, tak ten neprobíhá jakoby ze zdola, že ty národy se chtěly, se chceme zříct svý strukovanosti, my chceme zahradit nějakou jinou. Kde se hlasuje, tak Evropská unie prohrává. Já nevím o tom, že by chci stoupenci Evropské unie nikdy troufli říct, prosadíme jednotnou Evropu cestou referenda. To je úplně absurdní. Referendum jde vždycky proti Evropské unii. A já si myslím, že tam je potřeba se zamyslet na tím, jestli ten národní stát není založený na určitý komunitě s jistou tradicí, která dává předpoklady k demokracii.
demokracie v Evropě vždycky vznikala v rámci národních států, v rámci určitého kulturního prostoru. A když se podíváme dneska na nejprogresivnější socialistické experimenty, tak ty jsou vždycky zakotvený v nějaký kulturní tradici. Když se podíváme na Rožavu, když se podíváme na Zapatisty, tak tam všude prostě tancují ty své národní tance a ten jejich socialismus je zakotvený právě v jejich jazyce, v jejich kultuře, v jejich tradici. A v Evropě máme takový příklad v Británii, kde prostě ty laboristi staví na tom, odejdeme z Evropské unie a to nám umožní budovat Británii socialismus. Čili já si nemyslím, že ten scénář, když se rozpadne Evropská unie, obnoví se suverénní národní státy, musí vést automaticky k nějakému regresu. Čiastočne by som, s niečím by som mohol súhlasiť, teda hej, tak tá únia, tak hlavnou úlohou Európskej únie bolo práve skôr stabilizovať ten kapitál, takže tam by som mohol súhlasiť, ale čo sa týka tých národných štátov, tam nesúhlasím a nemyslím si, že ako Rožava, Zapatisti, no ako neviem, či sa už jedná o socializmus, ako podľa mňa nie. A myslím si, že práve na tom tieto projekty nakoniec zlyhajú, lebo podľa mňa zlyhajú. A práve to bude ten nacionalizmus, na čom zlyhajú, pretože včera tu Peter Uhl citoval Trockého a ja si tiež sa s týmto plne stotožňujem. Proste socializmus v jednej zemi sa nedá vybudovať a preto aj pokiaľ sa o niečo pokúsia lejbristi, tie zlyhajú, podobne ako zlyhala Venezuela a podobne ako by zlyhal Mélenchon, keby sa dostal k moci vo Francúzsku. Presne takisto, ako zlyhal Mitterrand pred ním. Proste pokiaľ sa nepodarí prekonať národný štát, tak socializmus nás nečaká. No ale my musíme teda zeptat, co je východiskem. Východiskem je teda nejdřív vybudovat nějaký globální kapitalistický stát a tam provést socialistickou revoluci, to zní hodně fantasticky. Nemyslím si, že treba najprv budovat. Já si myslím, že právě ta revolucia, keď bude světová, tak může vybudovat ten celosvetový socialistický štát, keď si to už tak nazveme. No, je to určitě téma na samostatný nějaký den, já bych chtěl zdůraznit snad dva aspekty. Určitě je správné sice ten celosvětový jaksi rozměr, ovšem to neznamená, jako a to zase bylo to trockého pojetí, že tedy pokud neproběhne po celém světě revoluce, tak se vlastně dá jenom velmi málo dělat. Prostě můžou vznikat velmi, velmi rozsáhlé koalice. Dneska už jsme i v ekonomice, přišla právě taky ta Ilona Šiříková, v době, kdy se vedle globalizace uplatňuje taky decentralizace, bylo by potřeba právě na tu revoluci toto aplikovat. Takže toto je samozřejmě pravda, že je tady ten tlak velký, jak to tady bylo vyjmenováno, ty neúspěchy, ale přesto to, jo, nemyslím si, že je tady důkaz, že každá, řekněme, ve větším státě ta revoluce je odsouzena k neúspěchu. Mimochodem, islám je příkladem jako sice polovičat, že i ta malá země odola. Ano, a že tady nejsou informace o Islandu. Jo, a jak odola, části. No to je jiný problém. A na druhé straně bych se bych rozlišil teda ten šovinismus, jestli je to Le Penová, Okamura, konec konců Trump a vlastenectví. A ten, jo, to jako levice musí zase umět zvládnout. Myslím, že řešením toho, co jste říkal, je důsledně uplatněn princip, který už dneska je v Evropské unii, a to je subsidiarita, který se musí uplatnit tak, že to, co je možný řešitelný na nejnižší úrovni, regionální, městské, místní, se má řešit tam. To, co je problém globálnější, typu klimatická změna, typu
finanční záležitosti, tak musí prostě jít o tu úroveň dál. A to, kde najít tu úroveň, je přece o tom, jak od prostoru, ve kterém se o tom diskutuje, ve kterém se nalézají řešení. Dokonce i časově se můžou ty úrovně měnit. A k tomu, k té otázce toho, jak reagují národní státy, nebo jak reagují vlastně, jak se reaguje, když se něco dezintegruje, tak stačí se podívat právě na to, co se stalo po Brexitu. Ano, je tam nějaká tendence u labristů, je tam ale oproti tomu poměrně dost velká tendence těch tzv. Brexitářů, těch, kteří vyvolali ten Brexit. A současně tam vznikají další tendence. Skotsko, Irsko, tendence ke sjednocení nebo naopak oddělení, zachování prvků Evropské unie, vytváření hranic mezi dvěma irskými státy. To všechno dneska je tam na stole. A to by neměli, kdyby nebyl Brexit. Mohli by se soustředit na nějaké jiné věci. Jo, a něco podobného, a teď si představte, že něco podobného by vznikalo třeba tady ve střední Evropě. Jo, že by se, jako když se otevře možná jeden stát ve střední Evropě, tak se zdálivě nebude nic stát, ale jestli to nevyvolá lavinu a nezačne se si každý řešit to po svém. Tak jo, tak máme tu tři dotazy, tady Honza, Petr a Šáfa, tak můžete všichni tři jeden po druhém. Já bych chtěl začít tím, na co se ptala Sonja, na ty evropské volby, protože paradoxem evropských voleb je, že ty Evropskou unii vlastně neřeší. Europoslanci nemají příliš moc kompetencí na to, aby mohli nějak ovlivňovat. Myslím si, že jsou důležitý kvůli informací, to tomu předávají nějakou relativní veřejnou kontrolu tím, že se projednává a můžou přinášet témata, které jsou celoevropské a jsou důležitý pro celoevropské kampaně. Myslím, že jako je důležitý, aby Evropská levice byla jako silně zastoupená právě proto, že může poskytovat platformu pro různý hnutí, k různým tématům. To si myslím, že je vlastně nejdůležitější prvek fungování. To je nejdůležitější ale politika těch národních států uvnitř Evropské unie, protože ty dávají, že jako jednotlivý národní státy, jednotlivý národní politiky určují politiku, která se potom provádí na evropských radách, že jo, a materiály, které dostává Evropská komise, zadání, které dostává Evropská komise. Když tady padlo už se mluvilo o té IPACetě, že tak ten mandát k tomu vyjednávání, to dostala Evropská komise od národních států, že prostě byly jako jejich zadání, že dlouho utajované, nakonec zveřejněné po tom, co už uniklo na internet. To znamená, že je trochu paradoxem evropských voleb, že tam o Evropu jako jde vlastně trochu sekundárně, ne? o to zásadní nastavení jako těch principů. No a jedním z těch programů by samozřejmě měla být jako zásadní revize evropských smluv, že jo, pokud se chceme někam posunout, jo, jako že všech a Lisabonu zvlášť. To znova může být jakoby interakce mezi tou národní politikou a tou evropskou politikou, jediný je to směr, který nebo jediná je úroveň, na který se to dá řešit. No. V zásadě ta otázka o tom, jestli tady bude nějaká jako prvně superstát nebo prvně národní stát, je trošku abstraktní, protože že ta dynamika vždycky vychází z nějakého prostoru, z nějakého jako nastavení těch tří sil, že v nějaké zemi začnou protestní hnutí, revolty, revoluce, jo, a přelívají se, že jo. Podle toho, jak jsou úspěšné nebo neúspěšné, tak o tom můžeme mluvit jako revoluci v jedné zemi, nebo potom regionální, nebo jako celá oblast velká, no, ideálně světová revoluce, ale ne, nikdy to nemůžeme jako, že jo, není jako otázka, že jo, vybrat si jako OK, chceme to prvně všude nebo jenom tady, takhle ty věci nefungují, to vždycky jako je to vždycky otázka jako té politické praxe, že jo, která se prostě nějak vyvíjí, ale programově jako samozřejmě ten důraz na ten mezinárodní hrozně důležitý, jo, a souvisí to i s tím, jak chápeme vlastně Evropskou unii. Často se to právě chápe tak jako eurocentristicky, že tady jako výspa civilizace proti ostatnímu barbarství a
proto spousta i lidí na levici měla třeba o otázkách migrační krize, těch jakože progresivnějších, říkala mi přece jako, musíme bránit kvóty, že jo, kdy na jedné lodi s Junckerem a českou pravicí, která to hájila taky, ale levice přece nemůže jako hájit kvóty jako na lidi, že jo, lidi nejsou jako zboží na krámu, který můžete jako relokovat jen tak, že jsme jako zacházet prostě administrativně jako s nějakýma kusama hadru, jako který prostě jako přerozdělíte, aby někde měli méně, někde víc. Jako to prostě je velký jako selhání, že jako kvóty prostě jsou řešením. Nejenom, že byrokraticky nefungují, jo, ale že to prostě podrývá úplně lidskou důstojnost. Ten univerzální charakter lidské důstojnosti je tak něco, co je pro levici, myslím, mě hodně důležitý. Jo, tak Petr měl ještě otázku. No, já jsem se chtěl zeptat, jaký byste viděli to praktické řešení toho, že jak já slychám prostě z těch levicových kruhů jako docela důležitý argument pro Evropskou unii, když s ním, proto by mě zajímalo vlastně, jaký různý názory na to můžete mít. A to ten, že vlastně národní státy nejsou schopný v době globálního kapitalismu vlastně vyjednávat s tím kapitálem nebo aspoň nějakým způsobem ho jako posouvat a jako regulovat vlastně. A protože jsou moc malá jednotka na to vůbec se proti němu ozvat a spíš teda soutěží proti sobě v té době globálního kapitalismu, kdy prostě chtějí ty investice a chtějí prostě tady jako ty továrny na tuhletou práci, tak jestli vlastně ta Evropská unie jako v současné době jako praktické řešení není jako lepší než ty národní státy ve smyslu, že prostě aspoň nabízí částečnou možnost jako regulovat ten globální kapitál aspoň teda jako v tom evropském měřítku. To je jedna otázka. A druhá otázka, která s tím hodně souvisí, je jako pokud jako ne, tak jako co nabídnout místo toho a jestli to je jako reálné a jestli jako to stojí za to zahodit to Evropskou unii. Já trošku jsem jako dňábu padouka. Tak a pak měl ještě otázku Šáfa. No, tak podle mě před levicí radikální stojí otázka, jestli je Evropská unie reformovatelná. Reformovatelná, to znamená i nějaký jako radikální přebudování je podle mě reforma. A nebo je to natolik, nebo je třeba uznat, že to je natolik Evropa pro nadnárodní koncerny, vytvořená pro nadnárodní koncerny a pro kapitál, že to, že ji není možný reformovat, že ji skutečně možný je potřeba zničit. Já se spíš přikláním k té poslední možnosti, že vlastně to není, že Evropská unie není možný reformovat. Pokud přijmeme takovýhle přístup, tak je tady samozřejmě problém a podle mě dneska hlavní problém jako radikální levice je, že dnes kritika Evropské unie je zejména v České republice skoro výhradně z pravicových pozic, z nacionalistických pozic. A my, když kritizujeme Evropskou unii, tak jsme dáváni do jednoho koše vlastně s Václavem Klausem mladším, Václavem Klausem starším a s Okamurou. To je prostě, to je samozřejmě velký problém. Je potřeba se učit tomuhle vymezit, je potřeba vybudovat tady, potřeba být kritický vůči Evropské unii, tak sílu levicovou a internacionalizaci. A levicovou a internacionalizaci kritiku Evropské unie. A abych to rozvedl, tak to internacionalistický musí konkrétně znamenat absolutní svobodu pohybu lidí, ne kapitálu, ale lidí v rámci Evropské unie. A podle mě to musí znamenat i otevřít hranice Evropské unie na venek. To je podle mě, tohle je podle mě autentická levicová pozice. A jestli bychom měli prosazovat Lexit, jako levicový exit, jako by jako prosazovali Británii, tak to musí podle mě stát na takovýchto internacionalistických pozicích. Byl příští příspěvek, ne, do diskuze, než otázka. No, tak ja by som na Jana, asi, že, hej, že tak samozrejme, že ani ja si nepredstavujem nejakú svetovú revolúciu, že to prebehne naraz, to ani tak nie je, veď to má byť nejaká
určitá forma permanentnej revolúcie, takže môže začať nejakých oddelených národných štátov. Ide skôr o to, že či bude našou politikou sa izolovať a budovať sa členom z jednej zemi, alebo buď si uvedomíme, že aj keď už v tejto zemi sa nám podarila revolúcia, musíme ísť ďalej a nie sa uzavrieť a tam si na tom svojom piestočku sa hrať. To len k tomu a ešte k Pavkovi, tak no hej, že teda, no ale takže keď sa budeme pozrieť na to, že čo by bolo dobré pre spoločnosť a čo by bolo dobré pre lavicu zase, tak budeš mať dve rozdielne odpovede. Teda hej, pre spoločnosť je lepšie byť organizovaný v nejakej únii, kde má naozaj lepší priestor možno na vyjednávanie kapitálu. Keby bola samozrejme tá únia reformovateľná a reformovali by sme ho a všetky tieto veci. Ale zase pre lavicu, radikálnu lavicu, tak to otázka nestojí, lebo tá nechce vyjednávať s kapitálom. No, v tomhle vedru se mi reaguje dost obtížně, když tak ještě třeba i zopakujte, co jsem jak nezodpověděl. První věc, co bych ji navázal na Máju, u všeho, a je ta otázka aktivit, akcí, samozřejmě s programem, ano, které by tu Evropskou unii mohly změnit. To totiž není. Zatím, pokud mám teda některé zkušenosti, tak zatím ten tlak z dola na tu Evropskou unii a i v tom časovém měřitku, kdy se něco rozhoduje, něco se děje, dochází k nějakým krizi, takže ty elity, a to jsou celosvětové, to není opravdu Evropská unie. Já si myslím, že není schopná, jako prostě, nebo přinejmenším bychom měli lidem vysvětlovat, že je velmi pravděpodobné, že není schopná. Ten náš tlak nemůže být přece nějak tak zase jako, nebo to naše úsilí, že tedy si dáme na 100%, že teda chceme nějak jenom ten integrovaný blok, nebo že v žádném případě, když to jinak budou všechny podmínky, se vyhneme ty aktivitě v rámci toho národního státu. Samozřejmě vždycky, když jde o ten národní stát, tak vždycky by mělo být na jedné straně to úsilí prostě té internacionální spolupráce, čili když se to zvolí, tak tohleto to musí být neustále. Ale co hodně, jako ať vezmeme ten blok, nebo jo, řady států, nebo ten jeden stát, tak my bychom měli klást velký důraz, aby jsme se nestyděli už, jak jsme snadno to Řecko zaprodali. Ano? Myslím radikální levice. Jo, by je to složité. Čili usilovat ať tak či onak o tuhle sílu. No a vlastně znovu říkám, myslím si, že nelze teďka, jak tady teda sedíme, úplně z fleku říct, jako prostě především teda ta integrovaná celek, nebo přece jenom především jeden stát, nebo několik států. Vlastně bychom měli mít připravené varianty pro obě možnosti. Děkuji. Přemýšlím celou dobu, kdy kolegové odpovídají, jak odpověď je krátce, abych nepovídal zase dlouho. Odpovím tím, co má Diem ve své agentě a identifikoval 6 systémových problémů Evropy, který si myslíme, že když se vyřeší, tak se vytvoří podmínky pro to, aby došlo k zásadní změně v Evropské unii. První, transparentnost, znamená, zatím se schovává to, že nikdo neví, kdo vlastně rozhoduje. Formálně ano, Evropská rada, jezdí tam naši zástupci, předsedové vlád, byť třeba v demisi. Je to ten správný člověk, který má rozhodovat, nebo má dostat větší prostor Evropský parlament? Pak uprchlíci, evropská migrace.
Diem ve svým materiálu rozlišuje dva typy migrace. Jedna je ta sociální, to, co tady taky padlo v diskusních příspěvcích, to jsou ty cesty lidí z východní Evropy, ten typicky před časem polský instalatér, nebo Ukrajinci k nám a podobně. To je v podstatě neřešení problémů, sociálních problémů a nerovnoměrnosti vývoje v Evropě. A pak samozřejmě to až tragické selhání Evropy v podobě uprchlické krize. Skutečně lidi nejsou čísla, nejsou kvóty, nelze řešit věci stavěním koncentračních táborů na evropských ostrovech, stavěním plotů s ostnatým drátem na maďarských hranicích a podobně. Evropský nový úděl má naopak pomoct řešit ty sociální problémy tím, že dojde k určité racionalizaci nebo k určité sjednocení nebo vymezení evropských ekonomické politiky, protože ta skutečně je, a já vždycky, když někde mám prostor, tak říkám příklad Evropské banky, Evropské centrální banky. Nevím, jestli víte, že Evropská centrální banka má taky své poradenské orgány. Jeden z nich má asi 600 členů. Když si uděláte analýzu, kdo je členem, tak je tam 590 zástupců finančních institucí po celé Evropě. Asi 5 zástupců podnikatelské sféry, to znamená nějakých podnikatelských organizací. A jsem řekl 5, tak 7 zhruba. A pouze 2 nebo 3 organizace, které zastupují občany Evropské unie ve formě spotřebitelských organizací. Vím, že to není asi ten nejpodstatnější argument, ale spíš pro ilustrace, jak dneska Evropská unie funguje, jak její orgány jsou stavěny. Což je, myslím, ta krásná ukázka toho, jak asi bychom nechtěli, aby fungovalo. Pak samozřejmě je to otázka práce a oblasti práce, pak jsou to otázka klimatu, klimatické změny, změny ekonomiky, změny na zelenou a podobně. A to podstatné, to, co by mělo přinést vlastně tu změnu, je vytvoření vlastně Evropské ústavy ze zdola, která by zakotvovala základní zásady spravedlnosti, rovnosti a všech náležitostí. A to si myslím, že je to podstatně. A k tomu potřebujeme, aby se nejen levice, ale levice asi hlavně, protože ať chceme nebo nechceme, tak IDM je považovaný za levicovou, nebo minimálně, že většinově je levicový, takže musí pod sebou vytvořit něco jako nadnárodní společenství, který bude mít zájem minimálně na vytvoření těch základních zásad zakotvených v Evropské ústavě. Jinak, pokud bych měl vyjmenovat dvě, nebo jestli se ptal, ty hlavní důvody proč, tak opravdu my si myslíme, že ten jeden úplně z nejhlavnější je mír. Přes všechny průsery, které Evropská unie má, tak v Evropě a samozřejmě s tím Balkánem a se všema ostatními věcmi, tak nedošlo k zásadnímu konfliktu. My se obáváme, že kdyby došlo k té dezintegraci, takže k němu dojde. A další důvod, a ten je spíš o levici a o postavení levice v Evropě. Prostě jestliže se kapitál globalizuje, tak prostě lidi se musí taky spojovat. Tam jiná cesta není než internacionální. Spojování se, vytváření společných zájmů. Tak jo, tak jsou ještě nějaký, jo, je ještě jedna otázka, tam odposlouchám. Vůbec jako téma téhle diskuze je podle mě vymezený jakoby programově, jestli chceme ničit Evropskou unii nebo ji reformovat, ale když se podíváme na aktuální vývoj dnes, tak podle mýho názoru je to snaha Německa, Francie, či když to personalizujeme, tak Macrona a Merkelové prohlubovat stávající integraci Evropské unie a prohlubovat ji do podoby federace. Čili v podstatě zrušení těch nebezpečných konzervativních, destruktivních národních států, respektive jejich výrazné omezení do jakýchsi jednotek jednoho evropského státu Evropské federace. A tak se chci zeptat, jestli souhlasíte s tímhle názorem, že to je to, čemu čelíme, nebo
co probíhá aktuálně jako nejvýznamnější jev v Evropě a jestli tedy bychom to měli podporovat, protože jsme proti národním státům, anebo se proti tomu postavit, protože to dělají pravicoví politici, anebo jestli zůstat tak nějak jako neutrální, nebo jak se na to díváte. No, to se to přesně pojmenoval, to je to, proti čemu se vymezujeme jako DM. To je to, co my nabízíme, co my nazýváme reforma Evropské unie, se kterou nesouhlasíme. To je přesně ono, jaká Evropská unie nemá být, protože ve svým důsledku zase to povede k tomu, že vznikne elita, oni tomu říkají někdy dvojrychlostní, někdy tomu říkají dokonce vymysleli termín federace, light, jakoby stát s nějakými náznaky federace tím, jakoby se provádí to zlepšení, ale ve svým důsledku skutečně tam je to, co jsem říkal na začátku, zakotví se ten existující stát, který dopadá zase na ty lidi, kteří jsou v těch oblastech, kteří se nerozvíjejí a zase bude vznikat nějaký centrum a to je to, co si myslím, že nemá existovat. A k tomu směřuje právě nový úděl, který by měl svýma politikama vlastně tenhle ten trend odhalovat. To znamená kritizovat, bojovat proti tomu, nechtít to, vytvářet koalice, vytvářet spojenectví a podobně. Já se budu snažit být velmi stručný. Přesto všechno, dvourychlostní Evropa, status quo nebo vytváření federace. První východisko by mělo by pro nás být, že ve skutečnosti všechny tyhle ty modely jsou pro existující vládnoucí třídu a ta politika jako ať nepatrně v bledě modrém bude pořád podobná. Tohle u těchto diskusí, u těchto návrhů reformy Evropské unie je třeba zdůraznit, takže se do jisté míry stavíme teda jak proti té větší centralizaci, ale tak samozřejmě proti té decentralizaci v té podobě, jakou si představuje Okamura nebo tyhle ty skupiny. A ta levicová politika by měla přijít jako s jinou integrací, podle mě především s integrací v těch protestních akcích. Asi sa viem opakovať, ako kolegovia to už vlastne povedali, hej, takže ľavica, teda podľa mňa, by mala predstaviť, teda by sa nemala prikloniť ani na tú stranu tej dezintegrácie, teda k návratu k národným štátom, ale ani tomu projektu tej Európskej federácie, ale mala by prísť s niečím vlastným. No a podľa mňa, ako som v podstate aj v tejto diskusii hovoril, by to nemalo byť založené na Európe, ale na niečom oveľa širšom a globálnejšom. Tak chce ještě někdo položit nějakou otázku nebo mít nějakou připomínku, poznámku? Nikdo? Tak tím pádem asi můžeme diskusi ukončit. Já vám děkuji za účast. Další panel bude asi tak za 3/4 hodiny v 16:30, myslím, na téma klimatu. Prosím vás, já už úplně...